Čau, já zdravím, u dnešního videjka dneska si ukážeme, jak mě zabil cheater, rozhodně tady to videjko do konce, protože to, co dával, je fakt neskutečný a nezapomeňte tam dát like a odběr a my jdeme na to. Po každém mítická čestka, plus ještě tady máte tři launchpady, takže za mě je hodně dobrý. Mu padlo zrovna nejhorší mitika, no to je. Jako ono se jí platí padat na tu mitiku, ale pokud ti padne akáčko, tak... Jako nejseš prdely, kdyby ten typek byl chytrý, tak mě vyhodí z vrchu, že jo? Ty ten typek měl trošku i kráso. tam přidali fakt něco jako fakt banger. To je ten nejhorší tady ta mytika, ale. Můj bod? Můj bod můj bot mu dal Pickex. Kamo. Hej, hoši, viděli jste to. Můj bod mu normálně prostě dal Pickex. Ze, ze zvonečkem kartuši. To kamo. Aha, tady je 10 no, tak to je. To je potom bomba tady to. A jsem mrtvý. Kámo, hoši, OK. OK. Tak tohle nebylo vůbec špatný, hoši, ne? Ti dám vole, že tady budeš pičo po mně házet nějaký paprsky tvoje vole. To čumíš to, mám má mytickou pumpu ale. Já byl. Čekám na tu týpka na ostrov. Kámo, tak ty seš za play, hochu. Jestli ty nejseš za play, tak už nikdo. Kámo, ten typek je za play. Říkám ti, že tady ten typek je za play. Čau Mončo, Lori má velkou hodnotu, správně. GG, to není GG, to nezaplej, kámo. OK, uh, nemohl to trefit tady s ten typek musí být zaplej, bro. To nemohl trefit, má 13 kg a jmenuje se FN, co se milá, so, kámo. Či nehrajou už tolik turnaje, protože je nebaví ta sniperka, kámo. Je to taky nebaví, já mám všechno, ale zabije mě tady ten type, který nepostaví ani box. A vsadte se, že... Dívej, dívej, jo, co dělá prostě, dívej, co má za loot. Čtyři zbraně hraje nula hýlu pomalu. Kámo, ten type podle mě cheatuje, dívej, to on se prostě kámo random dívá nahoru. Čum, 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 jak mu nás ne... Co? Kámo... Jak to udělal? Kamak to ten typek udělal, že na najednou tak rychle vystřelil, viděli jste to. Viděli jste to oši. Jak to udělal? To nezajímá, kam na to se kouknu, podle mě čituje. Nebo nevím, ale... Však jak hraje a má 13 kg kámo, ale hraje takhle. Kámo, to není mož. Aha, ok. OK, do keře ho trefil dvakrát random, dobře. Kamo, viděli jste to? Hej, kam... Kamo, ne, on čituje už. On čituje, kámo. Mu to to, mu to... Dívejte, on míří normálně úplně jinam. On míří jinam a... a mu to dalo hit. Dívej, dívej! Dej. Co? Ok kámo, tak ten čitu to je hoši ne. Ty je zaplej, no podle mě... O, on je za play, Ošem, viděli jste to? OK, ty no má zaplej. Kámo, on je normálně za play. Co? On je za play, kámo. OK. Take it. Kamo, naposledy jsem čítra potkal Ty krásy, to bylo chapter 1 on ne, fakt zaplej Chapter 1, season 8 a to bylo tak, že on lítal a byl ne... Cože kámo, to ti drbe Kamo, neříkej mi, že vyhráte, ten typek neumí stavět nic a on cheatuje Koukejte, koukejte, dívejte, dívejte, jo? Dívejte, co teďka bude dávat. Dívejte. Dívejte, jo, dívejte. Ale týpek prostě čítuje, když má, kámo, skiny. To je trouba, kámo. Hey. No jasně, kámo, on kouká jin... On má fakt cheaty, kámo. Aha, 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 Borcovi to ale míří trošku jako samo. No ne, kámo, on dává přes stěnu, aha. Okej, okay, kámo, on dává přes stěny. GG oši. Páme se schválně, jestli vyhraje, jo kámo. Prostě je cheater, ty kráso, Yoshi. Ještě když má battle pass, to je trouba kámo. Proč na něj nejde, když má cheaty kámo? Ty kráso, to ne... Koukejte, koukejte, jak mu dá hlavu, dívej. Okej, okay, GG Yoshi, GG dejte like a odběra, a s vámi mi napíšte dolů do komentáře, jestli jste potkali taky cheatera, kámo to je totální bod, ale on čítuje. Pokud se vám videjko líbilo, tak nezapomeňte tam dát like a odběr a my se vidíme u dalšího videjka nebo streamu a mějte se krásně, ahoj ahoj.